It's all about humanity. About humanity. Slečna známá, Jo. a Idory sousedka a ona je policistka. Aha. Věděla o Teresce
A zase na základě nečum a jeď. Že jsme se vlastně tak nějak shodli, že ta dívka, u které jsem byl, a kterou jsem chytil za ruku, je Tereska. A vlastně tak... Ale jedem! Kdy to bylo? Já se přiznám, že... Březen? Já jsem se rovna byla v Hájovně. No. Já jsem jezdívala na těch... Ale co čumíte furt? Karel mi volal. Ty vole! Vylízaný. To bylo zřejmé už v tu první chvíli, protože se ptal na Teresku. Já jsem říkala, že bojuje. Ano. To bylo celé takové, já jsem byla rozechvělá, Karel byl... Čeká bude. Vole, Daněk, blbej! Tak by ta druhá politická strana v té koalici měla mít ministerstvo spravedlnosti, které má v gesci státní zástupce zase, aby se to vyvažovalo, aby to nebylo v jedných rukou, protože ta demokracie je o těch kontrolních mechanismech a aby se to vzájemně kontrolovalo a vyvažovalo. A tady to neplatí, protože zatím podle těch předběžných jako toho, jak nám sestavit tu vládu, by mělo jak ministerstvo vnitra, tak spravedlnosti obhospodařovat hnutí ANO. Což... Tak co blbneš ty pako, vole?